Zdravím vás z Branického divadla u sledování dalšího dílu BD Show. Naším dnešním hostem je Jan Nosek Novák, zástupce uměleckého šéfa Branického divadla, také herec a režisér. Já tě tady vítám. Dobrý den. Honzo, nedá mi to na úvod se zeptat, jak jsi přišel ke svému jménu, respektive dvěma příjmením. Takhle hned na tělo. No, já jsem Jan Novák a je to dost komplikovaný se oddělit od jiných Janů Nováků v České republice. A navíc je i pan režisér Jan Novák a je i herec Jan Novák, kameraman Jan Novák, tak jsem se musel oddělit a výsledkem je Jan Nosek Novák. Tudíž umělecké jméno. Ano, ano, čistě. V čem spočívá tvoje úloha jako zástupce uměleckého šéfa tady v divadle? Je, no tak teď na začátku rozjíždíme nové divadlo. Mám pocit, že to je taková úloha holky pro všechno, jak se tak říká. Ne, no tak s Václavem, s ředitelem tohoto divadla vytváříme dramaturgický plán, vybíráme inscenace, vybíráme herce, já i režíruju, Václav snad taky bude režírovat, aby to nebylo jenom na mě. A tak, no. Jaké jsou tvoje herecké začátky? Pocházíš z umělecké třeba rodiny? Ne, ne, vůbec ne. Maminka je inženýrka, tatínek sklář, takže vůbec umělecká rodina ne. Ale já jsem jako malý dítě, mě můj bratr, který je o 6 let starší, tak mě vzal jednoho krásného dne do evangelického kostela. Byly 90. léta, tak se to najednou smělo. A v tom kostele byl úžasný pan farář Pavel Dvořáček a ten psal divadelní hry. Vánoční teda. No a já jako malinký, asi 4letej, 5letej jsem hrál Andělíčka. A tam jsem se poprvé setkal s něčím, jako je líčení, kostým, divadlo jako takový. Nebylo to úplně normální divadlo, ale už to tomu bylo podobné. Myslím, že tam to celé začalo. Takže proto ses přihlásil na konzervatoř? Jo. Za to hodně mohl taky brácha, který mě ve 14 nebo ve 13, nebo kdy to bylo, se mě zeptal, co chci dělat. Já jsem mu řekl, že nechci dělat nic a chci za to brát velký peníze. A on řekl, tak běž na herce, ale myslel tak o legraci, ale já jsem to nepochopil. Takhle to dopadlo. Takže tvůj obor bylo přímo herectví. Ano, ano, já jsem studoval herectví. Co následovalo potom? Jaké bylo tvoje první angažmá? No, angažmá, to přišlo až později. Já jsem na škole, první, co bylo, tak to bylo divadlo ABC Mamzel Nituš. To byla moje první vlastně role u profesionálního divadla. Tam jsme hráli kadety a baleťáky, já jsem taky baletil, to bylo takové komické číslo. A potom přišlo divadlo na Vinohradech, Liberecký divadlo, tam jsem se setkal s muzikálem a první angažmá přišlo asi 3 roky potom a to bylo divadlo Příbram. A jak ses dostal k režii? Já už jsem na škole s tím laškoval, já jsem přemluvil spolužáky Matouše Rumla, Vojtu Havelku, Lukáše Rouse, který dneska mimochodem tady měl zkoušku, takže to je setkání po letech a to vlastně byla první moje režie v životě, byla už na škole a tenkrát jsme byli mladí, tak jsme dělali Dürrenmatta, on má takový filozofický těžký témata, to nás strašně bavilo jako puberťáky. Tak to byla moje první režie už na škole. Jak to máš s respektem u kolegů? Protože třeba v jedné hře s nimi hraješ jako herec kolega a v té další ty stejné herce kolegy režíruješ. Jak Čekal to je? Jsem, že se na to někdo bude ptát. No takhle, my jsme s Václavem o tom mluvili, protože ono to není úplně standardní, protože ten respekt je tam potřeba. Ale my se snažíme vybírat lidi k nám do divadla, se kterýma se takzvaně dá pobejt, s kterýma je dobře. A když to ty lidi mají v hlavě srovnaný, tak pak nedochází k třenicím. A takový lidi tady chcem v tom divadle a já doufám, že to tak bude i nadále. Ale zatím s tím problém fakt není. Já jsem hodnej režisér, já na lidi nekřičím, nehážu po nich petlahve a tak. A co tobě vyhovuje, když jsi režírován? Jestli ten puntičkářský styl nebo nějaká ta svoboda? To je hra od hry, žánr od žánru. To prostě, když děláte Shakespeare, tak je potřeba, aby po vás někdo šel, abyste přesně vyslovovali a dodržovali verš a tak dále. Když pak děláte lehkou bulvární komedii, tak tam je zase dobrý improvizovat. Já si myslím osobně, že nejlepší je, když režisér ví perfektně, co chce. Přijde na tu zkoušku připravený, ale zároveň nechá ty herce, aby přišli s vlastním a tvořilo se na místě. V jakých hrách tě můžeme vidět v Branickém divadle? V čem účinkuješ? Běž za svou ženou, tam hraju detektiva Thorntona. No a teď třetí do páru.
To je všechno. A co režíruješ? No, režíroval jsem Běž za svou ženou, to byla hrozná zkušenost. Já už to nikdy nechci zažít, že režíruju něco, co taky v čem hraju, to už fakt nechci. Ale teď mě čeká zítra zahajovací zkouška inscenace Holky na inzerát. Zítra začnem, tak jsem z toho takovej docela nervózní a na to se hodně těším. Kdy máš větší trému, když je premiéra a seš v roli režiséra nebo herce? Režisér. To větší zodpovědnost. Ano. A hlavně ten režisér po generálce, po poslední zkoušce, je úplně bezmocný. Pak už jenom někde trčím schovaný v zákulisí nebo a už nemůžu nic. Já jsem byl hrozně překvapený. Já jsem si naopak myslel, že jako to bude v pohodě. Hrozný. Strašná tréma jako režisér. Strašná. Hraješ v divadle, v seriálech, ve filmech jsme tě mohli vidět. Nicméně já také vím, že jsi účinkoval jako stand-up komik v show Na stojáka, zaspomínej trošku. No, to jsme byli v Příbramském divadle a vypisoval tenkrát režisér Tic konkurs na to, tak jsme byli, myslím, že v Retru nebo někde takhle, nebo na Dobežce. A to byl teda, co se trémy týče, nejhorší zážitek mýho života, protože jak je herec zvyklý na kostýmy, scénář, kolegy a já nevím, tak co všechno, tak tady člověk stojí sám za sebe. Nemá kostým, nemá masku, nemá rekvizitu, pokud si nějakou nevymyslí, nemá nic. A fakt jsem nikdy nezažil to, že jsem se klepal, potil, bylo mi příšerně. Ale ten konkurs jsme nakonec vyhráli, nebo pan režisér Tic nás potom obsadil s Vojtou Záveským, ten to dělá do dneška. No a byla to zajímavá zkušenost, velice. Dá se improvizace uplatnit i na prknech divadelních tedy? No samozřejmě, proto to takhle dopadlo. Já mám rád improvizaci, mě to hrozně baví. Já i jako mám rád herce, když režíru, tak mám rád herce, který tvořej, který nejsou jako vyděšený z toho, že stojí na jevišti. Mám rád osobnosti silný. Já dokonce mě vůbec nevadí, když se mnou herec jako polemizuje a když mě říká svůj názor na to, tak já jsem naopak rád, že ho to vlastně baví. Ty se věnuješ i opeře. Jak k tomu ses dostal? Jako zpěvák operní? No, věnuju opeře. Já se opeře nevěnuju, ale zpíval jsem v řadě muzikálů, jako v Příbrami, tak v tom Liberci, to bylo Donaha, to byla vlastně česká premiéra. A asi se to některým lidem líbí, jak zpívám. No a divadlo Aqualung hledalo představitele pro svoji verzi Figara a Lazebníka Sevilskýho. Tak jsem zase přišel, oni si poslechli, jak zpívám a tu roli jsem dostal. Ale tam je zajímavý na tom to, že oni spojili, nebo my jsme spojili Figara a Lazebníka Sevilskýho, což má dohromady 7 hodin, že jo, když si to veme jako ta opera. A my to hrajeme v jeden večer, jako jeden zážitek pro ty diváky. A Je to mazec. No, teď mě čeká za týden další repríza a už teď jsem z toho zase nervózní, protože ta opera to je úplně jiná liga, než jsou muzikály. Tak. A dočkáme se někdy opery v Branickém divadle? Je. Yeah. Teď se ptám jako zástupce uměleckého šéfa. No, tak já bych byl hrozně rád, kdyby se tady dělo ledacos, aby se tady děly balety, opery, možná i Černý divadlo, cirkus, ten se tady plánuje. Ale v našich možnostech, našeho souboru, teda to zatím není. Honzo, já ti moc děkuju za rozhovor. No, není nič. A já bych hrozně poděkoval divákům a přijďte se podívat do Branického divadla. A já se na vás těším u další BD show. Mějte se hezky. Naschledanou.